čum, to se na náš bunkr, vole. Jo, náš bunkr. Postavili. Jsme vykopali úplně díru. Ale sál. Ríčem, vole. Jako kurva, posmej mi tam. Jinak je to hluboké, jo? Posmej tam. Ríč! Jsme to vykopali. Jdeš dovnitř trošku. Tady jsme to úplně mrtě vykopali, ne? A zatlukli hřebíkama všecko. A je tam mega díra, asi tak metr a půl díra. To nejde moc vidět. Protože tma. A tady máme pěkně kapradí, takže hovno uvidíte. A už jsme viděli první divočáka. Taky jsme honili pár tu ovcí. Ty Darek nenahrál. Ty Darek kurva nenahrál. Já jsem stáčil telefon a Darek ho kurva nenahrál, protože to neště. Jsem mu domrvil telefon. Bum. Klik, klik, bum. A tímhle jsme to, postavili. Rýč, lopata, lopata, dvě pilky, kladivo. A jedno jsme rozdělili. Kladivo. Jo, a jeden rýč jsme taky... A tady je to prostě jako rozjebali. No a prostě tady jsme, vole, tady nechtě ulomili rýč. Je na půlky.